Počinou, ahoj! No, my jsme tady zejména v Jižného Hradce, tak jsme pak jeli na Dominikánský, Prosím, ty tam malý, a to není blbená, tady bude ta pečená voda na 15 metrů. No, když jsou mi pekla, roládí, nic se mi... Dobré odpoledne i ode mne. Opravdu mě překvapilo, kolik lidí se tady dneska sešlo na, jak řekl pan Pavlík, 21. ročníku výtvarného léta. Já bych možná začal trošku se široka, protože my jsme to výtvarné léto opravdu doplnili o takový výtvarný cirkus, já tomu říkám, protože začínáme už ve čtvrtek a vlastně dneska vrcholíme. Kdo jste měl možnost a zúčastnil jste se včera odpoledne vlastně setkání kovářů na Příští Horce, tak sami víte, že to bylo naprosto skvělý. My jsme to letos udělali nejenom jako setkání kovářů, ale opět jsme tavili železo, rozšířili jsme to o řezbářské práce motorovou pilou, nakonec to vidíte i tamhle ty výsledky na terase. A samozřejmě u toho proběhla i soutěž místních a lokálních minipivovarů. Já bych samozřejmě chtěl využít, a myslím, že to můžu udělat, není to žádná klamavá reklama, takže pivo, které vám všem, nebo těm, kteří tam byli přítomní, a bylo jich tam asi 300 těch lidí, a tak pivo, které nejvíc chutnalo, tak je z pivovaru Lomnice Genius Noci. Já jsem rád, že tady máme paní majitelku, poprosím Janču. Nic. Nic samozřejmě nedostane, protože tu výhru už dostala. Ta výhra pro ně znamená to, že museli věnovat pivo na dnešní odpoledne, takže určitě děkuju a hlavně gratuluju, protože vaše pivo je opravdu vynikající. Děkuju. Já jenom, že jsem spolumajitelka, my to vlastně s manželem, ale on je takový, že mě vždycky někam nastrčí, protože nerad mluví před lidma, takže... Včera vystupovali politici, takový ty klasiční, a já říkám, hele, berte to, že jste jako předskokaní, protože ti správní poutníci budou vystupovat až dneska tady, takže byli trochu naštvaní, ale já si myslím, že to přežijete asi. No. Nemůžou úplně být naštvaní, protože je to pravda, takže. Takže mě nezbývá, než vám popřát krásné odpoledne. Vrchní je trošku divný, ale pivo má fakt dobrý, takže... Došla limonáda. Došla, tak tady musí být. Dokonce. Donesem vodu. Jo. Dobrý. Takže já vám přeji příjemné odpoledne bez limonády. Thank you.
Starý, hej, je to nový. Nový dílci starý, hej, je